не по-русски не понимаю. Цитрон самизда. Сладко. Факт сладко, но. Вот лужа диски полудня. Например, в Олимпик парку, йо. Олимпик парку. Přidej do kroku. A kde jdeš? Vepředu. Pardon. Já nevím, tamhle. A co tady? Lodě. Provizorní zabavky. Nějaké. Zabavky. Co? Zabavky. Lodě. No, zabavky. Co zabavka? A jak se dostaneme nahoru? A jak se dostaneme nahoru? Leopold Museum. Myslíš si, že je to jako vstup nahoru zdarma? Ty se to znáš, to. Ty jsi vladíš jazyka. To bude ale fakt nepříjemné, pokud tak vyjdeme. No jo, a pak my přijdeme. Jo. Je to ty marožené. Хотя не умеет вообще немецкий, да? И просто, да, я, да. Да, не спалили мы его в мороженое. Takže jsem se zeptal pána, jak bychom se mohli dostat nahoru. Není to free, protože vidíš, turniket je tady. Ну, určitě ne. Ein Tritt frei. Zdarma. Já jsem сказал. Tak to jsou skvělé zprávy. No poslední, jako nahoru, jo. Takovej výtah. A ty když nás, to nemůže být, že bezplatný se stejný turniket. A na chyra turniket teda? Protože taky od mudaky s morožným nechají. No oni se vám nejde. Oni jdou se vám nejde. Ne, to takový, oj, jaký хороший výčas bude. Ой. Na největší. Nen last. 32 personen kann es übertragen. Oh, es ist, ja. Es ist echt geil hier. Výstup určitě stojí za to, já vám řeknu. Tamhle. Jdeme tam, abychom se podívali. Ne, není možné. Jsem si myslel, že bychom se mohli nějak dostat tamhle. Ale ne, nemůžeme. Fakt jako nejlepší výhled odsud. Ještě podívejte tamhle, asi někdo bydlí. A nebo... No pokud by tam někdo bydl, tak on by měl naprosto jako nejlepší balkon. Protože on by se nacházel jako v centru Vídně. Podívejte se tamhle. Tahle vysoká budova. No, je vidět, že je to hlavní město. Vypadá to na Prahu, všechno takové široké, pestré. Takové tady terasy, ještě tam nějaký bar. Ještě vám ukážu. Jaký výhled odsud. Jo, to je dávco taky hezky. Jako na tohle náměstí. Na tohle nádvoří, kde jsme byli. Tak podívali jsme se, teďka jdeme zpátky. Varta. Ty jsou divní čišnici, protože oni mají kraťasy a košíly. To fakt vypadá takhle kračně. A tady mají vůbec skleněnou střechu. Tamhle. Jo, ještě odsud výhled. Tak máme tady výtah.
всі от руки. Офігеть, да? Немножко очкуєш, да? Это следующее, где ощущения получи? Стрёмно. Ну. Уже так это внутри жопы, да? Зася, это ты такой чьюсик. Я там летом на горі ми били, на тому лабірку. Факторіська їхла. Не боїся, що нікому може зразити. Але пані се на мене злашня дівала. Ще туди подивитися, яка мозаїка на мене. Хто вам річте? Що вони там нам... На стреше, на клинбі. Тетька йдемо ми до м'яке Карлове цірки. Danach. Okay. In 12 Stunden. Mhm. Und 12 in 2. Ja. In 2. Takhle probíhá život ve Vídni. No jo, samozřejmě. No. Teď pár mor znakomých uvidíte. 20 euro stojí tady stříčka. Teďka jdeme přes park. Tohle je ten... Hofburg. Které jsme už navštívili, ale vstup nevím, pokud je tam zdarma. To jsem neviděl. No jo, takhle, tady odpočívají lidi. A potom jsme přišli. Entspannen jetzt hier. So ungewöhnlich ist zu sehen, als ob es hier ein Strand wäre. Прикольно, смотри, да? Який вобіць смисл цієї гри? А як я можна тут грати в футбол? Що тут вобіць робити? Так йдемо? Пошла, бля? Угу. Випадає то на пляж. А? На пляж. А, окей.
Jako plaż, jo? No. Jakby to by na pляży, da? A.